videu vám ukážu, jak čistíme plšíky africké. Nejprve dáme klec do nějakého místa, odkud vám nevlezou. My máme třeba odzkoušenou vanu. Pak odendáme jejich dům, opatrně je vezmeme a dáme na víku. Tam, Mimi. Ne, tam zpátky, ne. Si vyndáme všechny věci, které chcete umýt, z klece do umyvadla. Teď si všechno pořádně umyjeme. Pak si všechno důkladně utřeme. Teď si vysypeme pozestůlku do koše. Teďka si umyjeme a utřeme klec. Ale potřebuji vyměnit ruličku od toho leťáku, protože je hrozně mají rádi jako průlisky. Je taky dost nutné si vyměnit vodu a umýt jítko. My to třeba děláme tak, že si vezmeme vatovou tyčinku a takhle tady pojezdíme. Spodku klece nasypeme podestýlku. Pak tam dáme domeček, do kterého se dávají kapesníky. Prolézačku a dáme tam a jí už vršek. Já jsem sice předával klec a jí z plšíky, ale začátečníkům radím, ať je prvně odeberou a pak tam dají tu klec a pak je až tam dají. Hlavní je to po sobě pak všechno uklidit.